Takže jsme teďka v tom mostě. Tady nám jel ten vlak, teda ten už neuvidíme, ale to tady jako super zledovatelný. Fakt super. A tady končí. Tady končí. Tady je zelená svítí, ne? Jo, oranžová to je. 70 můžu jít po tom mostě. No přijde mi, že to teda fakt je zbytečný, že tady takhle prokopali tu druhou trať, ale přitom to je úplně k ničemu. Jedině, že se tady řadily ty vlaky asi, no. Tady se vyhýbali, no. Nebo tady byl nějaký na ten nákladní dlouhej, no, když tady potřebovali ho odstavit. Ale tolik práce to prokopat. Když stačilo jedno to, malý, no. A pak extra vrátit, no. Jak se vrátit?